Dneska je 21.1. roku 2024, ale tohle datum je něčím speciální, protože si opravdu velká komunita lidí myslí, že dnes vyjde nová operace. Ale proč si to lidi myslí? No, za tohle všechno může tohle. Tenhle kalendář je na mapě Overpass v Bance, kde vidíme právě zakroužkovaný 21. den v lednu, ale nikdo si asi nevšiml, že je to pátek. Aby to mohlo opravdu všechno sedět, a tím myslím ten datum a měsíc, tak přesně pátek 21. ledna bude v roce 2028. Jo, až v roce 2028. Proto vám chci říct, že dnes bohužel žádná operace nebude, už jenom kvůli tomu, že den vůbec nesedí, plus je dneska neděle a Valve určitě nemá v plánu vydávat cokoliv v neděli. A už vůbec ne tak velkou věc, jako je operace. Vím, že se to řešilo opravdu všude, já sám jsem na to udělal taky video před několika měsíci, ale bohužel tohle pravděpodobně nic neznamená. A jestli jo, tak opravdu nevím co. Jestli máte nějaký nápad, co by to mohlo být, tak mi to určitě napište do komentu, protože třeba i vydání operace Riptide, z který je právě tenhle obrázek, vůbec nesedí s datumem, co je pod ním. Protože byla vydána 22. září a to v pondělí. Ještě, než se vedeme dál, máme tady sponzora tohoto videa. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut, máte vaše peníze na účtě, máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus, který je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to si myslím, že se určitě vyplatí. Pár dní jsem tady nemluvil o majoru nebo spíš o kvalifikaci, takže tady máte všechny výsledky, které jsou z Evropy. Bohužel Sinners nám nepostoupili, což je docela škoda, protože start měli fakt pěkný a je pravda, že zápasili proti opravdu dobrým týmům. Ale jaký týmy mě hodně překvapily, je tým SO, který jsou vlastně lepší než třeba Virtus Pro nebo i Fnatic, a potom například i týmy jako Bad Boom a Nine Pandas. Za což jsem vlastně opravdu rád, protože je určitě super, kdyby jsme mohli vidět nějaký úplně nový týmy na prvním CS2 majoru. Já hlavně doufám, že nikdo z nich nebude čítovat, protože určitě víte, že na kvalifikaci se hodně čítovalo. A doufám, že tohle už nebude pokračovat. Ale tady vám chci alespoň ukázat ještě tyhle dva momenty, kde máme tenhle klip, který je opravdu divnej, protože tam, kam ten člověk střílí, by jsem třeba vůbec nikoho nečekal. A nebo tenhle klip, kde je docela dost očividný, že má wallhack, protože to moc dobře neumí zakrýt. Kdybyste chtěli vidět více těchto klipů, které jsou z videa od Sparklese, můžete se podívat do popisku videa. Takže to bude ode mě všechno, já díky moc hlavně Axovi, Nartinovi, Smídovi, Špagimu a Nudáčkovi za VIP členství a uvidíme se zítra. Zatím, čau.